There's a place I go to where no one knows me. It's not long. Zdravíme vás u videa před zápasem, jo. Found out what I made of. The nights I've stayed up, counting stars and fighting sleep. Let it wash over me. I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reviews life's mystery. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in and wake up, that's my part of me. Day to day I'm blind to see and find how far to go. Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. It gets into your body and it flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember how to love. Da da dum da dum dum dum. Da dum dum dum. Da dum dum. Da da dum da dum dum. Dá-dá-dá-dá. A bolí mě to, budu brečet. A holky dali gol na 2-0. Ne, 2-1 vlastně. 2-1. A my to vyhrajeme. Já jsem šla dolů a najednou začaly padat góly. Že po jako pěkně dlouhé době, druhý dala taky a kdo dal ten třetí? Já! Yeah. A jako co bych řekla ke svému golu, tak Monička mi to tam krásně přihrala. Já jsem tu jednu tam trochu obešla a pak jsem střílela levačkou a padlo to tam! Jo! A tak. Jako, a děkujeme vám za velkou oporu. Jo. Šlo to vidět. Jste super fanoušci, jste... máme vás rádi. A... nejlepší fanoušci, co si klub může přát. Ahoj! Já si myslím, že zápas byl výborný. Sice jsem čekal, že výsledek bude vyšší podle předvedené hry, když byl soupeř za půlkou třikrát, ale tak chválím holky. Ukázali charakter, i když to nešlo, kapitánka zařídila vítězství. Takže za fanoušky a bafuňáře všechno v pořádku, jsme spokojení. Tak, hrali jsme s Loděnicema, byl to soupeř s Reponama, ale už podle jejich předchozí výsledku jsem nečekal, že to bude zrovna lehký zápas. V prvním poločase se nám nějak začala váznout kombinace, co jsme chtěli hrát, nějak nám nedostávali jsme to přijde a jsme se snažili někde spát. Nicméně v tom poločase jsme měli šance, možná poločas skončil naší playerou 1-0, kdy škoda, že se nemůžu vyjadřovat v rozhodčím, asi tak bych to řekl, po penaltě jsme ten gol dostali. A asi se vím, že se to nesmí se vyjadřovat, že se k tomu ani vyjadřovat raději nebudu, ale takhle jedno, pokud to dotyčné lidi nebaví, tak ať to nedělají a radši se to píská někdo jiný. Ale to je jenom takové vyjádření. Teď bych se vrátil k druhému poločasu. V poločas, ale hlavně se to můžeme opisat, zbytečně šanci jsme dali v tom poločase.
druhém byla všetně trošku bouska, ještě nebyla tak velká, jak by mohla být, ale trochu byla. Posílili jsme se tam poslali vysokého útočníka, který vlastně byl za úkol vyhrávat osobní souboje. A jsem strašně rád, že jsme to prolomili a dali jsme tři góly. Dali jsme tři góly, bylo to ubojované vítězství, nebylo to krásné vítězství, ale za daleko zlepšenou hru v druhém poločase a konečně i za střelbu, kterou vás tak chci, a zrychlení té střelby, že jsme si to zasloužili. To ještě mi mrzí zranění Kačerova, doufám, že to bude do příštího týdne v pohodě, ale to všechno souvisí už s tou větou, které jsem se vyjadřil o lidech, které když to nebaví.